Ahojky, vítám vás u dnešního videa. Dneska se podíváme na jednu z nejčastějších otázek, a to je respekt vůči egyptskému manželovi. Je to hodně častá otázka, že jste zmiňovali, že ve vztazích většinou vám muž říká, tedy egyptský muž vám říká, že nemáte dostatečný respekt vůči němu. A spoustu z vás tedy zajímá, co to ten respekt všeobecně je. A speciálně se zaměříme na ty Egypťany. Hned na začátku bych řekla takové malé upozornění, nebo se mi dostalo toto upozornění a já s tím naprosto souhlasím, že v Egyptě i v obecně v životě to není jenom tak, že ta žena musí projevovat respekt vůči tomu partnerovi, ale i ten partner musí projevovat respekt vůči ní. Já s tímto 100% souhlasím, ale v dnešním videu se zaměříme tedy jenom, jak má projevovat respekt ta manželka vůči tomu manželovi. Potom si můžeme udělat separátní video, kde to bude obráceně, kde budeme komunikovat, jak egyptský muž projevuje respekt té ženě. Ano, domluvíme se tedy takto a teď už tedy opravdu pojďme na to. Egypt není země, ve které žijeme, ale země, která žije v nás. Egypt je zemí kontrastů, rozlehlých pouští, úrodných říčních údolí, starověkých chrámů a moderních měst. Egypt je dar Nilu a jeden bez druhého by neexistoval. Já bych ráda začala jednou takovou hezkou a řekla bych i poetickou větou. A ta zní takto. Respekt manželky vůči egyptskému manželovi se může projevovat v mnoha jemných, ale i hlubokých gestech a činech. Je to jako melodie lásky, která se line mezi nimi, harmonizuje jejich srdce a posiluje jejich pouto. Tak obecně, abychom si vysvětlili to slovo respekt, tak já jsem to rozdělila do takových 6 podkategorií. Plus jedna taková třešnička na dort úplně až na konci se dozvíte. Takže jaká ta podkategorie bude jako první? Co myslíte? Ano, je to naslouchání a porozumění. Když manželka naslouchá manželovým myšlenkám, snům a starostem, tak mu poskytuje pocit důležitosti a uznání. Naslouchání je jako jemný vánek, který rozfoukává mlhu nejistoty a přináší jasnost a klid. Jako druhý bod si můžeme uvést podporu a povzbuzení. V dobách radosti i trápení je manželka tou, která stojí po boku svého manžela. Poskytuje mu podporu a povzbuzuje ho. Její podpora je jako pevná skála, na kterou se ten muž může spolehnout v bouři. Třetí bod si uvedeme úcta k jeho silným stránkám. Manželka, která uznává a oceňuje schopnosti i úspěchy svého manžela, posiluje vlastně jeho sebevědomí. Její slova jsou vlastně jako světlo svíčky, které osvětluje jeho cestu a dodává mu odvahu. Přijímání jeho názorů a rozhodnutí. Dávání prostoru manželovi, aby vyjádřil své názory a učinil tak rozhodnutí, je klíčem k harmonii v manželství. Toto gesto je jako rozkvétací květina, která se otvírá slunci a přijímá teplo. Důvěra a loajalita. Když manželka důvěřuje svému muži a je mu loajální, vytváří pevný základ jejich vztahu. Její důvěra je jako hluboká řeka, která proudí klidně a stabilně a naplňuje jejich životy mírem. A jsme u té poslední, 6. podkategorie, která zní takto. Jemnost a laskavost. Každodenní drobná gesta jemnosti a laskavosti jsou výrazem hlubokého respektu. Jsou jako kapky rosy, které osvěžují ráno a přinášejí novou energii do jejich vztahu. Tak, teď jsme si probrali takových 6
kategorií, co to vlastně respekt znamená. A já opravdu se všemi kategoriemi naprosto souhlasím. Manželství je práce, je to velká práce, je to fuška, ale stojí to za to. A myslím si, že když tyto věci budete naplňovat, samozřejmě nikdo nejsme dokonalý, ale aspoň se o něco z toho pokusit, tak si myslím, že naše manželství bude jenom kvést. Samozřejmě, jak jsme řekli na začátku, není to jenom z jedné strany, vždycky to musí být z obou stran. Ano, to je samozřejmost. Ale teď vám ještě řeknu tu poslední věc, tu třešničku na dortu, jak jsem vám slibovala. Je to vlastně to, že si musíte uvědomit, jaké ženy ty Egypťany přitahují. Egypťany bohužel nepřitahují sebevědomé ženy s velkou kariérou, soběstačné, nezávislé. Tyto ženy budou přitahovat pouze egyptský podvodníky, ale nikoliv ty dobrý Egypťany. Ale obecně dobří Egypťané, kteří opravdu hledají manželku pro svůj život, tak je přitahují právě takové, nazveme to, zranitelné ženy. Nebo lépe řečeno, takové princezny, které mají oni potřebu zachraňovat. Nechápejte mě, to je v tom bodě prosím špatně, ale oni mají rádi opravdu jemné ženy, na kterých je vidět to ženství. No a když Egypťanovi vlastně dovolíte, aby se o vás mohl postarat, nebo aby vás mohl zachraňovat, tak to vlastně dává jim smysl života, nebo je to prostě naplňuje. Ale pokud vy přijmete tu iniciativu úplně za všechno, že se o ně staráte vy, tak jaký je potom smysl jeho života? Jo? Já myslím, že u nás, speciálně tedy u Češek či Slovenek, je to taková, řeknu to jako, že neřest, že máme pořád potřebu být nezávislí a postarat se sami o sebe a naopak hodněkrát se starat právě i o toho muže nebo o Egypťana. Přijímáme tu veškerou iniciativu do svých rukou, ale potom se tedy musíte zeptat, co zbyde potom na ty muže, když my zařídíme úplně všechno. Tak co potom oni? A já se v této bodě nedivím, že pokud vy tedy spadnete do té mužské energie, tak oni automaticky potom spadají do té ženské. A potom se stěžujeme opět my, že to nefunguje, že to není prostě chlap, že jste ho živala, že jste se o ně starala a od ní nebylo vůbec nic. Ale právě když vy se dáte do pochody a dáte do té ženské energie, tak potom opět jemu dovolíte automaticky, aby on byl v té své mužské energii a aby byl opravdovým mužem. A obecně téma respektu neznamená právě, když se řekne slovo respekt, takže toho muže musíte poslouchat jako opravdu úplně ve všem, že on má tu veškerou autoritu, on vám poroučí a nařizuje. To právě neznamená to slovo respekt jakože vůbec. Znamená to, co jsme si teď vysvětlili. Celý respekt je vlastně založený na tom, na těch každodenních maličkostech, který potom vytváří tu lásku a prohlubuje váš vztah a vede k tomu úspěšnému manželství. A není na tom vůbec nic špatného. Naopak, je to jedině dobře. Vy se snažíte respektovat svého partnera a věřte mi, že když vy jako žena uděláte ten první krok, tak ten muž vás bude následovat a bude vás respektovat taky a bude se vám více věnovat a dělat více věcí, které třeba do teďka nedělal. Ale o tom, jak jsem již řekla, si natočíme jiné další video, kde já vám tedy povím, co znamená naopak, když egyptský muž respektuje ženu. Pro dnešek jsem své informace vyčerpala. Pokud máte opět nějaké otázky k tady tomu tématu nebo životní příběhy vaše, co se vám stalo s egyptským partnerem, tak samozřejmě pište do komentářů, těším se na vaše poznatky. A doufám, že jste se třeba aspoň trošičku tady v tom videu dozvěděli něco nového. Mějte se krásně a uvidíme se opět u dalšího videa.